Jo, sundejte si bajonety, jo. Jak To už nahráváme, máme. jo, tak se snažte, vole. Není tu chili, tak Už můžu. máme. Už máme live. Mankote. Tak, linie, pojďte za mnou, pojďte. A neumřete, jo. To bude na tom videu vypadat blbě, ty vole. Když Co? je nás tak málo. To je nás víc než předtím na tom lightu, vole. No to je pravda. Jinak lidičky, jo, neberte to tak, tak to nás normálně nechodí, chodí No, nás nemají 10 nás plus, hodně, jo, jo. akorát, nevím. Protože jinak dneska máme nekompetentní důstojnictvo, se na to vysralo, takže tak. Oni jsou naštvaní, že Ne, tady tak... dneska nejsou Římani, vole. Na Jo. ty lighty nás stačí, A víš, tady tak. bych si mohl udělat reklamu na ten Rudl, Můžeš. Vidím, po nás, Maro. vidím. Teda cítím. Ale jako Jako nabídka dopadá. platí po omezenou dobu, viď, protože... Ano. Ježišmarja, teď se nepomíchejte. Vidím tady. Mušketa nahoře. Já nevím, proč ustupujou. A my tam sami jako nepůjdeme dneska. Neříkaj něco do voice, ne? Já mám vyplay voice. Já jsem poslouchal, nic neříká nikdo. Poněvadž to... Tam někdy pouští takový sračky. Mně z toho bolí hlava. Měj to tenhle ten event, co je skoro tady žádný pravidla? Přesně. To je on. Jo? To je takový volnější tady. Jo. Jo. Naše Darvix kapka. se Darvix, ano, zapíná To hold není fast, možný, ty výborný. vole, Lochovice jedou. Stíháte mě? Oh. Jo. Francouzi z Čech. Žoldnéři. No. A my nám nevykropili artilérii naší, víš co? Tak, je. Jo, tamhle jdou Britáčci. Když tak zastavit stát za mnou, já se chci podívat do dalekohledu na ně. Jo, oni tam mají zákopy, si postavili. Se sapérama, výborně. Tak pojďte za mnou. Tak. Co tam postavili takovou malou pevnůstku. Samozřejmě to dobijem, že jo. Pro nás je to hračka. Skotí před námi. Trufneme se na ně. Připravit udělat linii na moji pravou. Zde? Tak zamířit na ty skoty. Jsou. Hodně, hodně nadmířit. Jsou. Pál. Postupte dolů tady, až vás pak něco nesejme na moji pravou. Ale takhle my normálně, když jsme hráli s tím PLG, jako jsme normálně nabíjeli, jako to Tady Maro. můžeš, tady můžeš. Jo, teď jo? Teď já neřekl, zrušte nabíjení. Na tomhle eventu, jo? Tak pravo hleď, to nemá cenu na takovouhle vzdálenost. Za mnou. Prostě se pomícháme s těma Polákama. Šonky. Šonky. Ale jo, hele, jak Lukas jsem měl jeden jakoby návrh, že bychom hráli jakoby celý regiment jakoby za kavalérii, vůbec není špatný, ne? Ale museli bychom si dát nějaký trénink. Ne, ty vole, Ne, to ti nepotřebuji nedají. trénink. Držte linii za mnou. Nedají kavku pro 13 lidí, ty. By se zdivil. Určitě ti nedají, vole. Jo, oni mají dva kanóny. Čau lidi. Čau lidi. V popisku v hospodě nebo kde máš tam informace, nakonec jo? jsem dostal. Tak pojďte za mnou, Lino. Tak my to tam, teď to tam kluci vystřílejte a...
Jo jo. No. Já to pak přidám. A Briti čekají na tebe, vole. Na moji pravou utvořit linii. Zamířit jakoby tamhle na ten prach. Pau. Postoupit tady na moji pravou trošku níž. A nabít. Jo, nabíte. No, já jsem zvyklý prostě. No, jo, jako. A nebuďte moc u mě, nechci to schytat. To jde. Postoupit na moji pravou. A nadmířit si víc, hodně, jo? Hodně na dně, jo? Pal. Tak, pojďte na moji pravou. Kde? Výborně. To je nějak nás všichni opustili. No. Vlevo hleď za mnou. Jsou tam půlci. Držte pozici na moji pravý. Na levý ti přebíhaj, Tamaro. My tady nemůžeme nic podniknout sami, poněvadž jsme má lajna prostě, no. Tam jsou dvě ty vole. Levo hlej za mnou, to nemá cenu tam defovat proti ním. Chybí nám lidi, no. To jak naše Artina vlastní dala tyho. Tímkyo, dva. Ty vole. Vyhráváme, ještě jsme se ani moc nezavtříleli. Ne no. Já jenom jestli tak jako koukám, jako děláme to, tak na kop, jdou nahoru za tím kopcem. Pravo. Stíháte? Připravit udělat linii na moji pravou. Zde. Zamířit na artilerii. Pal. Postupte dolů, nabíjejte si. Jo? Na moji pravou. Kurva, jdu schytal. Medic je nalevo. Jsou tam lighti, vole. Jo. Můžete pokračovat v palbě. Vezmi to pod důstojníku. Tak na moje pravo. Normálně, až budete v řadě, tak přijďte tamhle před nás na ty debílky. Mach je tam naše kavka, jo? Ježi, a já trefil naši kavku. Kurva! Pojď, pojď, no ty vole. Mach je tam naše kavka, vole. LOL, vole. Ty vole. Sorry. Já jsem mu to napsal, ne? Já... Ty vole, já trefím jako jedinej, ty vole. Ježišmarja. Sorry, jako vole. Pojďte na moji pravou. Postupně, jdeme blíž, rychle. Ještě máme půl minuty. A... Bajoneti? A pravo je lajna. Okay. Ještě nemusíte bajonet. Napravo je před vámi. Tak, no. Zde utvořit linii na moji pravou. Teď zamířit. Pau. Nasaďte si bajonety, nenabíjet. To už nestihnete. Úplně od vás napravo. No my je vidíme. Pojďte do sáru. Budeme je píchat. Přepnout tak na milíčko. Připravit prdel, co? Jich prdol po zástředověk. Přesně. Jo, příští kolo budeme Briti, jo? Ty vole, já jsem se zrovna těšil, že budu Francouz. A nemají nějaký dobrý skin? Ne, nemají. Můžeš mě prdolej. Mějte si rozestupy, pozor na Team Cleave, boys. Já to máte natrénovaný, hoši, už ty vole.
Já bych měl zdrhaj, hajzlové. Ej, čurá, kapa, vole, jdeme dobré, jo. Kapa, klep. Výborně. Jsi proti tomu kapovi, jo. Může být medic, hoši, může být medika. Jo, vem si medika. Takže... Tak ten nás málo, ne? Na medika, ty vole. Hele, dojde Davrix a myslím si, že medic má tady taky mušketu, takže může taky střílet mušketou. Tak jo, no. A medic se nám bude hodit, že jo? Jo, vole, já dojdu, já to pozdě, já dám, vydám za dva. A když bych byl žímán, tak lidně jich za tři. Nech toho. Jo, takže příští kolo teda Francie, ne, teda Francie, ty už jsem zblblej. Britové. A vezměte si... Co? Základní? No, vemte si klasickou line infantry. A já medika. Nebo jestli chcete Scotty? Tak rozměru. My musíme stejně gardu, že jo, nebo něco taky. No, vy si vezmete tak... Vy, desátníci ty si vezmou, že jo, gardu. Jo. Takže hrajeme za Brity. Vemte si Scotty, jo? Vojáci, ostatní, jo? Scotty. Okej. Jo, to je ta 92. jo? Line Infantry. Britová. 92. Gordon. Jo. Highlanders. Gordon Ramsay, jo. Tak, sejdeme se za těma stanama, jo? U toho Žímeliny za stanama. Jo, mám tady i vlajku. Nemám vlajku. Už je tady doktor. Tak na moji levou utvořte linii. Hej, jenom, on nemá zbraně. Ok, já jsem dead. Má. Dobrý už. Teď má pušky, vole. Kdeže to jsme, kdeže to jsme? Za s těma stanama na spavnu. Je akýsi zmetený. A můžete si sundat bajonety, ty to už jsou tady. Vylni se, Čeldo. Medic, bouchni mě a zaši mě, vole. Zaši mi kulky. To dovoluješ. Hej, já jsem druhý nejlepší, vole, teďka, koukejte. Ne, na pokoji. Kdo chce být taky ještě, vole, dobrý, vole. Dva, čtyři, pět, osm. Někdo chybí, myslím, ne? Tamhle se pláká. Kluky, vole. Už jsme všichni, ne? Ano. Pravo, hleď, za mnou. Well done. Ty jo, šli jsme k Britům a teď je ten balans takovej, no. No to... To je ničem ten balans. Je to lepší, vole, no aspoň vyhrajem. Možná i přežijem. My jsme přežili předtím, jakoby. Jakoby. Do milíčka. No, tak jakoby on. Hele, když máčnete prej Alt F4, tak máte nějaký cheat nebo něco, prej. Jasně. To. Ne, nedělejte to. Bacha na koule. Myslím dělový koule. Tak já je mám schovaný, veď, myslím, že nic stát nemůže. Myslím dělový koule, tady ta, co je teď na mojí, naší levý straně. Já tady. Už jsi našel, kde máš koule? Mhm. Když říkáš ho tady. Tuši. Tak, na mojí pravou tvořit linii. Aha. Držte pozicion. Vlevo hleď za mnou. Trošku se namočíte teď. Lejte se. Na mojí pravou utvořit linii. No, teď si namočíš kulky, ty vole. A nebudete mít mokrý kalhoty, jo. A to teď ne.
Bacha, koula, ty vole, no. Za mě přímo před námi běží lighti, trošku si nadměstu jenom nad tu zem. A pál. Tak, nabít. No to bylo skoro přesně, ty vole, teď jsou na... Hele, dopadlo to těsně před mě. Ale nemá smysl jít, to nás jíme Artina. A dělo. A neumístím, máme štěstí. Nesejme, vpravo hleď za mnou, půjdeme tam, ale musíme oběhnout. Už zase brečej za balanc, ty vole, na balanc. Jsi na vymýšlej, pro boha. Protože ten admin je nějaký debil, vole. Jo, viď. Kdybychom se stali u Francouzů, tak to přehazuje a... No, tak prostě je... tam nechám jít, tak to vyhrává, no, co tu mám povídat. Jasné. Ale skoro jak... Tak, připravit utvořit linii na moji levou, zamířit přímo před námi na... Tohle je kavalérie, na pravé kavalérie. Pál a nasaďte si radši bajonety. Bajonety, rychle. Točej na nás. Milíčko, jo? Vrchní útok, jo? První. Bacha, budou střílet. To se dalo čekat, že na nás utečej, vole. Vrchní útok, používejte. Píchněte je dřív, než na vás najedou, jakoby. No, dřív pusťte ten útok. Ty krávo. Výborně. A kurva, já mám minimum života. Mám ho. Bacha, poslední. Zranil jsem mu koně. Já mu zabil koně. Pojďte zpátky, ustupujte pomalu, jo? Pomalu ustupujte, je tam lajna. Auf treten. Ale, on je... Body zdarma. Pojďte, ustupte úplně. Bacha, kapka. Já ne. Dobrý. Přijďte se k ním, jo? Přijďte se k ním. The medic, please. Jo, super. Taky potřebuju. A on to vidí. Ale máme dobrý pocit, vysekali jsme kavalérii aspoň. On se tam sekl o stromy. No oni stříleli. Ta lajna, to váma. Jo. Vám pomohla ta lajna. Jsme byli aspoň taková volavka, no. No to jo, no. Klekněte si. Můžeme, jo. Jo, proč by ne. Jdeme. Jak se dáru, jak si přivez si pivo sebou? To ne. Jak to, ale... Já si pro jedno skočím. Nejdej. Pojďte tady utvořit linii, jo? Jak jsme? A teď tamhle postupte. A budete střílet, jo? Paradivil. Zařadit a pal. Postoupit dolů. To bych musel mít nabito, ty vole. Musím. To nevím. To bez nabití, vole. To jo, no. Teď zase. Mám ho. Výborně. Doktora, no? Jo, doktor, no. Já měl jenom enemy hit. Já tam viděl toho bílého hovado, jak tam běží. Ty vole, dobrý skóre, ty vole, 300 bodíků. Skoro. Line infantry tady máme. Kurva, pěkně to schytal. Teď zase, jo, postoupit. A jenom to schytal, žijeme všichni ještě? Jo, my tři. Taková dramatická písnička ve Voice Chatu. Jdeme prý někam jinam. Dobrá byla.
Ta písnička nebo? Ta písnička byla taková dobrá do toho střelby. A teď jdeme screama. Tamhle, furt, rovně. Na vest. Ale Tomaro, můžeme sem dát třeba, jakoby do tagu, že jsme třeba lighti? Ty to máš? Ne, ale jakoby do hry, víš? Že jsi třeba 8 toho Ural Desk Kaf třeba a tak. No jasně jo, takhle víš. Aha. Jako to mají ty ostatní. Teď tam mají jenom hodnost. Ne, mají to hodně, jich to mají. Některý to mají. To je minimum. Vítáme té mé brigádní major Henry von Wess třeba. Trrrrb. Tady má trrrr arty. Rifleman. Jo, oni pro nás jdou tam to jedno Frantíka, tak to si až prdel. Jako... Jo. Měli jsme jít s těma druhýma. ještě to můžeme otočit. A zase tyhle ty budou pak útočit s bajonetama ze zadu, že jo? Pata? Dobrý. Jdeme. Nic mohlo. Kár. Top. Huzá! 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 Když tak teď budeš velet ty, To zase, co to je tohle? Takže... teď půjdeme zase Francouz, takže si vemte zase tu klasickou stejnou jednotku, jo. Jinak teď bude velet sám, jo. Další kolo. Za Francii jdeme zase? Ano. Ježiš. A je to tam, no. Anko, samé tak to kde tvoje? Budem? Brite, kdo? Francii? Jako já myslel v desátém sám. To je debil. Naše... Jo, samé, takže Francouzi a... Taky nepochopil. Já si vezmu toho, granátní Tragarda. Ale kdyby tě obtěžoval takový to, věro, by on zabít ty svoje. Jo, on už je stejně konec, tam je poslední Francouz někde, tamhle. Tamhle je Francouz. Ten je můj. No, třeba vlastně můžem, viď. To je fajn, že se otočil, ty vole. Takže to nespleťte, jo, Francie příští kou zase. Aspoň, že se omlouvají, vole. No, no. Musíme takhle furt měnit. Nekorvi skoro. Ty umřeš. Ty umřeš. Pacan! Ne, ne, nepůjdu. jo. Kurva. Do prdele, já už na něj mířil. Nějaký můj spasitel, vole. jo, nějaký skoťák, vole. Tak to bude jedině asi mě pár umění, co tam s náma ještě běžel. Já jsem šel do Francouzi. Takže jdeme za Francii. Ano, Francie. Umřeme dolí. Za Francii. Jdeme za ten sam. Takže 85. jo. Tak hele, tady jsem na koni, tak za mnou linii. Prostě s tou bílou uniformou, nebereme Poláky. Ne, zase tu, jak jste měli na začátku, jo? No, jak to na začátku nebyl. Tady za mnou linii, hele. To je jedno, asi tu bude ta bílá, asi je základní, buď bude oranžová nebo bílá. No je. Tady jste. Čoldo, bouchni mě. Chce prostě kopnout mě, ty vole, smrt jeden. Mokněte mě někdo, vole, já chci taky, vole, být, aspoň to skoro 20 bodů, vole. Vůbec, na něj kašlete. Sundejte si bajonety. Já se ani zastřílím jako velitel. Máš mušketu, máš. No, ale úplně, Čoldo, bochni mě, je to rozkaz. Ne. Haha, jak vyžený smešem. Life máme. Tak jo, pojďte za mnou. Jo. Pojďte za ním. Jo, pojďte za mnou. Jo. Běžte za ním. Jo, pojďte za mnou.
Ach jo. Zapleťte se tady do těch... No, to se nedá zapleťte. Co to kurva je v tom vojsci, tu slyšíte to? Ne, já mám odpojí. To buď rád možná. A tady slyšel nějaký makra, come and get the shape, nebo co? Mhm. Play suck me. No a nyní zprávy ze světa. Nějaká Češka dneska vykouřila nějaké zloděje na Slovensku. Jo, to je na to kluka. Že? Pravo, je lajna velká. Pravo, no jo. Tak, na moji pravu vytvořit lajnu a tři tam a ty obláčky, vole, co jsou před náma na Northeastu. Volná palba, až normálně nabějte a střílejte furt do kola. Teď nic nevidím. Je tam za nima, je tam za nima vidět i dělostřelectvo, který střílí někam úplně... Někam do hajzlu. Někam pryč, tak střílejte i potom dělostřelectvo, jich tam docela dost. Oni za chvilku vyběhnou. Teď vycházej, vidím muškety nahoře. Line. Hit. Taky. Medic. Spodní čárkou na jejich hlavy. U toho kamene, jak jsou tam, jak je teď kouř. Babacha, ať nezastřelíte toho medika, jak tam stojí na tom šutru. Dobrý, vycházej. My nemáme nabit. Tak jdeme, ale... pojďte za mnou, rychle, pojďte za mnou. Nenabíjet, za mnou. Já ještě chcípnul se mnou. Luky, já tady na mém levu si nabijte. Na mém levu. Levá je ta druhá levá. Díky. To je moje práce. Já jsem slyšel vlevo i vpravo jsem slyšel. No, to jsi hluchej, vole. Tak za mnou. Běžte. Prý za ním. To jsi slyšel dobře teďka. Tak. Tam přilíte vy, tady na mém levu a tři na ty za tou lodí tamhle. Na tom kopci a ty čoudy. Srovnat linii, jo? Srovnat. Jsou napravo od toho šutru. Je! Zašívej, čoudy zašívej, nechcípnou na další ránu. Medic. Dobře, Davrix. Tak, víš to. Už tady je pesi farma bodníků. Zrovna tam bylo vylejzat. Tady vpravo pod námi jsou, jo? Může střílet? Jo. Normálně palte, furt do kola. Fire and... Ne, palte furt do kola, tady jsme v Česku. Teď ustupujou krásně. Čolda za střílet. Je. Ty vole, Kafka! Bacha, Kafka sekundu do smrti. Jo? Dejte si bajonet, no. Snažím se, ty vole. Ty vole, někdo pro mého nějakého. Buď u stromu. Buď u stromu. Mami! Bacha, vpravo lajna tam běží. Oni jsou za tebou. Ty krávo, to si nevybereš tady. Jsi v obklíčení. Mají těch kavek nějak hodně, vole. Jo, toho dáš, to je jenom jeden. Bacha. A je to. Musíš dřív, no, ten. On hlavně nebude. Já jsem to zmáčka pustil, nic jsem s tím víc neudělal. To je přesně ono, prostě to nefunguje, jak by mělo, vole. A funguje. No, to byl zase velitel, ty vole. Ještě vole, kdy... Tak, příští kolo velí suši, jo? Mhm. Jaký Jo? Ach jo. Pane, dobrý, trefil jsem se aspoň jednou. Tak jako kdyby to, někdo řekl tu kavku v sekundu předtím, než nás vlítla, vole. Oni byli pod kopcem, hele, tam. British. British Pigs. Mhm.
To je kolik je těch trbl, ty vole? 50 nebo 60 dávali. Jak bráněj to děl střelectvo naše, vidíte to ty hradby jak maj? Nějaká pšonka tam je. No, lova plovo nebo nějak. To je prdel, vole. Ten Sabouter je prdel. Ach jo. Dobře s tím mílečkem uměj. Mhm. Myslejnou. Tak když ho může zabít ten medic, ne? No, slej nuly, no. The British are victorious. Jelejím. Tak teď budeme na... furt Francouzi, jo? Francouzi. Je druhej. Okay. Já jsem nejlepší. Tak jo, no, dobře, no. No, nejseš nejlepší, jako zase, jo, takže pro. 1v1. Jseš jenom třetí, jo. Zatím. Zatím, ano. Navždy. Takže velké, jo. Stojím tady v bílým. Je tady ano, zase. Ty vole, teď mi to ukazuje na sever, vole. Právně, chlapci. Jak se kope? Pepkem. Ty šmejda. Ty vole, s artillery. To jste měl šít. Tady, furt. Vy to nechce vozit, tak vole. Tak se seřete, jo? Seřete se trošku. Ať to to. Už je live. Jste všichni? Všichni? 2, 4, 5, 6, 7, 8. Tamhle dobíhá poslední. A můžeme jít. Za mnou. To je tahle ta informace, běží přede mnou, úplně provokuje můj bajonet. Já jsem bílej, tak mám maskování. Někdo má dobrý mikrák. Počkej, kam jste mi utekli? Co? Kde seš? Máme počkat? Ne, dobře, jít, já jsem na levo. Myslíš, že jsi začal léčit, že jo? Ano, jsem
Když jsem medic, tak musím léčit. Já vám rozumím. No. To je jich kafka. No, tak jak můžeš dealovat? Bacha, jich kafka tamhle před náma u kopečku. Dvořili na mojí pravou. To nebo pozicio! Tady ten dezertér. Už jsem u vás. Stojíte. Když tak za mnou, furt, napravo, tady. Au. To nebo pozicio! Medic! Přímo před náma, tam jak je ten... Tak stůj! Koule! No, asi bychom se možná mohli... Kde to je? Řekl někdo střílet? Určitě. Někdy možná někdo, jo. Někde. Tak je vlevo hleď a za mnou. A kafka. Utvořit linii na moji pravou. To nebo pozicio! Nejdu asi na nás. Jo, jdou. Jo. Kavalérie, na zamíři. A nepřijďte moc brzo, jo? Přijďte, čekejte. Čekejte. Kurva. Tady. Pal, palte. Jsme prdeli. Ani do píči. Nasadí bajonet, jo, když nikdo, jestli nikdo nemáte. Počkej, dáme, máme napravo kafku, že vám pomůže. No, máš medic, jo, jdeš postupně. Jasný. Jo, kafka se stahuje. Tak se stočte se, takhle. Pravo. A pálit tamhle hned. Srovnat linii, jo. A tu linii. Děkuji ti. Dostal jsem jí men, zase můžeš léčit, jestli chceš. Prýdně. Rád vylečím. Jak jsem říkal. A nestřílet. Nebo hleď za mnou. Merik to dostal. Tak utvořit linii na moji levo. Levo a palte. Pojede i kafka, jo. Hit. Ustupte. Nabíjejte si klidně, ne? No, radši asi nevím. Oni tam běží a tam je kafka, takže se stáhneme tady za ten. Poběžte. Tak, utvořit linii na moji levou a nabíjte si. Jsou na tom kameni teď, koukám. Na tom kamínku tam je. Teď budou vycházet. Jo, už jim vidím balit. Přím to leskne. A kafka jede. No a jsou vnitře tak jako nějaký tady regiment, tak kde jsme po. Počkejte. On je tam jenom jeden na tom kameni, vole. To je oficír. Jenom z dva. Jsem kamení mě. To jsou dva. Jedna jiná a teďka nám jede kafka. Kafka, no. Počkáme na ní. Ale za mnou, ustupte. Když se nám tři jenom. Kafka kde? Tamhle nejede. Pal nalevo a pal. Pali na kafka. Jak to schytal. Pal. 94 metrů, srovnat linii. Ustup, nenabíjet, ustup. X-kem to zrušíte, nebo poskočte. Ah! Kdo to schytal zase? Slyšel jsem, jak tady někdo vzdychá. Ano, a máme to sound to dostal.
No není to v pohodě, umřel si. Vozit liny na mej levou. Nabijte si a pak nestřílejte až. Ty už se netrefili na takovou blízkost. Si postavili vole barikády přes skrýny někde prostřeli tuhle, to je dobrý. To jsou kokotí. Ty vole. Hello, gentlemen, appears they're firing at us. Dobrý, tam dvě linie. Medic. Oficiér potřebuje... Stop. Levo, na moje to tady zadýchánek, vole, za náma. Já se jdu sednu taky. Máme nabito? Mhm. Tak advance. Medic. Medic, tam přičej. Fire Edvil. No, tenhle ten, co jsme tady staré, ty vole. Jo, oni jsou tam, ustup. Hit, vole. Jenom hity dělám. Oni jsou tamhle, víš. Už mohli být dávno mrtví, kdyby to dělal třeba, co uměl s krtáčem, vole. Na levo i napravo a tamhle jsou hned. Počkej, máte nabito? Na. Mhm. Jestli nám ještě jeden padne, tak musíme se zařadit někdo, jo? Levo hleď, za mnou. Pořit liny na moji levou, a počkejte. Levo. Máme vybíhají, jsou hned na tom křoví. Už vyšli. Palte. Tak palte. Yo, get up, we need someone to ram the cannon. A zase tady, zpátky tady za ten. Okay. Tak jo, na moji levou. Palte. Takhle ústup. Jo, kopa. Kurva, dostal jsem jí. Nabíte a musíme se připojit k někomu, už padl nám někdo. Pěka chce. Ale asi úplně nemusíme, tady u toho děla stojí gardista a střílí se tam sám bez liny, jo. Ne, tak budem střílet ještě, pojďte, se na levo. Tam jsou, pal, fire at will. Už nenabíjet, charge. Ne? Milý. Jdem tady, asi ne. Aby se na ně pojďte k tomu, k artyně, až je nás víc. Pojďte k artillery, no. No, oni, jich je stokrát víc. No jo, tak stoupíme, vole. Ne, rozsekáme je, vole. Čo za šej, já jdu. Vole. Já jsem pojď, no tak jo. Odsamocený skoti. Já jsem dezerter. Samocený skoti, vole. Já jsem dezerter. Kurva, je dobré jisko. Tak čus. Papa. Papa, můj klan. Já jsem ty vole tři na jednoho, vole. Ale čolda zdrá, vole. To neplatí. To je hajzlo, ty vole. To je zmrt, vole. Fes, tady je kutklíče. Papa. Já to další. Máš charge? Jinak tě slejnou. Počkej jim dozad, vole. Jo. Miročkavej, já mám pán, víš. Mr. Tactics. Ne asi. Vy jste taky ten Fortnite. Je pohodně jeden na jednoho, vole. Máš ho fight for you, vole. A směje se ti, Čoldo. Směje se ti, když máš na playboyčka. Musíš ho dojebat. Pomoc, vole. Dobré. Ty jsi dobrý, čo, no, máš tam další dva, ty vede, jsem se s tím už. Už se s tím srát nebude, ale. Tak jo, bude asi poslední kolo, to si vezmu ještě já. Pak tě rozjebem. Totálně. Tak to vypadá, že jsme asi prohráli, že? Co myslíte? Si jo. Co to Maro, ty dojdeš na sobotu, nebo ne? No, jakože já něco jako mám sobotu, nějaké vyřizováníčko. A vidíme. To jsi ještě nehrál, ne, ty lighty? To tě bude bavit. A já v sobotu dojdu, já mám celý víkend volno dneska, tentokrát. A já mám 24. Teď už mi neříkal, že jsem pedofil, viď? No. Už mám 24. To už ne, no.
Zítra mám osmičku. Ty vole. Mm-hmm. Ale to já každý den, kromě víkendu. No, tak ty vole, tak to jste hoči dobrý, ty vole, se tím takto chlubit ještě, vole. Ojď jo. Že jo? Co máš ty? Já mám... Nic, vole. Já mám důvku, vole, já mám čerstvou. Tak jo, stejný jednotky všechno, podůstojníci gardy. Horší kdyby si řekl, že máš osmičku chlazenou v lednici. Tak, poslední kolo, jo. No ty jsi to vlačil, že máš osmičku chlazenou v lednici, jo? Sejdeme se uděl. No, horší by to bylo. Oni ty děla odtahujou, tak já nevím, teď mám dilema. No, jakoby tam, kde jako jsou. Mám mušketu nahoře přede mnou zařadit. I am a registered sex offender, I stuck my dick into a blender, your mom. To měříš tou puškou, rovinu? To je ta podováha. Tak, nyní se dneska názorně ukážeme, jak probodnout několik lidí naraz, hele, sledujte, jo? No to třetí už nejde, vole. To je brděla, kdyby se tam trošku, počkej, přilepil ten třetí, tak ho taky dáš. Dáme bajonety? Ne, nechte bajonety si. Asi jo, veď, ona to... A dneska ne, ona není Martina? Jo. Je? Je, no. Už si odvezli, dělo. Ještě jednou. Tam táhnou. Smešici? Ale. Nestřílej. To prdě. Pošle to do nich, vole. Medic chybí, jo. Ale kde? To je sedmej, ale osmej člověk nám chybí. Luky. Já chybím. A Luky. Ty taky. Jo, Luky mu to jde trvá. Jsi někdo kopanec? Jo, jo, please. Jdeme. Už je live, jdeme. Jestli někoho kopneš, tak tě píchnu. A kam jde píchneš? Bacha na něj, vole. Má poslední dobou osmičky a dvanáctky, takže jako... Už běží ruky. Aby tě opravdu nepíchnul, vole. No tak si, to si můžeš vybrat, kam budeš ti to hrazit. Co to je tady to? Ježiši, on to natáčí tohle, to vystříhneš. Já tam dám asi jenom to, jak se nám to dařilo chvílema. Jo. To bude nejlepší. Jen ty natáčíš, protože tady není chili, vole, to je chápu. No. Kdybys to byl na začátku, tak jsem to i říkal. Uncle Sam! Co jsem na tebe říkal? Ne. Anko se. Něco říkal o tvojí mámě a takový. Pak říkal, že ti smrdí nohy a takový, nebo co ještě tam říkal, nevím. Já už neslyšel, jsem byl daleko. A že ti smrdí strejda, vole. To se to řeže teď nějak. Na moji pravou rychle! Zamířit! No já se snažím. Oni jsou za... Ústup, za mnou. Já se nevystřelil ani. Rozptylte se, rozptylte ano, se. Ano, rozptýlit na moji levou a pravou. Výbordelně. Zařadit zpět do linie, utvořit linii zde na moji pravou. Pravou. Je admin vedle nás. Nazdar. Zádu ne. Briti, napravo, kavka britská. Zamířit. Na kavku jo. Na kavku, a pal. Zabil jsem mu koně. Když mu trefil toho koně. Já měl bychom si asi srovnat to, Maro. Jo, dorovnejte to no. Kurde, franc. Kavka furt. Fire Advil, jo?
Kaiser Franz? Počkej, ale to tam bude hodně team killů, na to bych si vykašlal. Dorovnat linii na můj pravou. A nechte si bajonety. Jo. A oni mají jenom jednu kavku, že jo? Jo. Střílejte si, když budete si 100% jistý. A teď tam vyšla lajna. Lajna nahoře, jo? Palte na tu lajnu. Jo. Myslíš, že jste ještě někdo koně? Furt tam jezdí. Já jsem to koně. Pak a koňák, jo? Palte na něj. Dobrý, výborně, Sam. Zachránil si naše lajty. Zastavte palbu, nabijte si. Já mám nabito. Nabito. Srovnat linii na moji levou zde, zamířit na Scotty, je tam lajna, přímo. Je tam lajna. A palte. Tohle tam dej taky. Tady jo, to se tam dám, to tam dám. Zastavit palbu. Feuer Einstein. Držte pozici. Já se musím porozhlédnout. Pojďte za mnou, půjdeme tam za těma lightama. Tam bude za tím kopcem asi skupinka. No, tu rozsekáme. Už. Jdeme. Veliká skupinka. Připravit utvořit linii na mojí pravou. Pravo, zde? Pravo, zamířit. Pravo, hoši, pravo. Pal. Pokračujte v palbě. Pravo je linie, pravo. Co je pravo? Hovno vpravo, linie. Pokračujte v palbě. To už je all charge. A ty tak jsou daleko. Jo, all charge, jo. Jdeme na ně. Jeno hejka. Tady ten, Coast Guard, pojď toho rozsekat, rozštípat. Jeno hejka, banzai. No. It's all charge. No ten nás tady bude vodit po celý mapě, vole. Pojďte, vy serte na něj. Serte na něj. My máme na lepší, vole, nějaký jeden. Jo, no. My máme na lepší, přesně. Padl nám někdo? Ne, pane. Výborně. Tak ho zapte, team kill, prostě na stráze. Ale asi se bude držet pohromadě, kam jste všichni zdrhli? Já jsem tu sám. Já jdu s těma vlevo. Já jdu za kolnou, jo. My jsme vpravo. Já jsem tady viděl ty, nepratele. Mě asi vysekali. A jsme vyhráli. No, dobrý, už jim zbývá jenom dva nebo jeden. Poslední dva, že jo, no. Poslední dva, že jo. Takže na to mara, všichni. Ale hovno. Podívej se, jak to zabije ještě. Poslední Mr. BMW, vole. Že co? Ten to kýlí docela ten BMW, ty vole. To víš, vole, Bayerische Motorwerke, vole. A my jsme to vyhráli, protože oni, protože britský lidi jsou vám 36. No, už to i líbujou. No jo, bylo to poslední kolo, ale... Nechaj tady BMWčko samotný. Zase, ty vole, to kýlí někde. Tamhle je. Jdu, my friendlin. Vidíte ho někde? Tamhle je! Kde? Tamhle je, vole, kde je tamhle, vole? Tamhle v stromu. Aha, ne? Zastřelte ho, zmrda! No, ty vole, nějaký dobrý týpek, ty vole. Rifle Corporal, vole. Ty vole, mě propíšuješ. Do piči.